Nepřemýšlel jsi nad tím, že by si odletěl do republiky? Přemýšlím nad tím poslední týden každý den, no. Asi bych možná byla radši v Čechách. Já bych v první řadě byla radši, kdyby jsme žili v České republice. Kdyby to překročilo ty 3 měsíce, tak by mi to bylo nepříjemné tady asi být. Dámy a pánové, naším prvním hostem na Standa Show je dneska Eva Zlatušková. Ahoj Evi, ty jsi v Kanadě, je to tak? Ahoj Stando, moc děkuji za pozvání. Ano, přesně je to tak, jsem v Kanadě a to konkrétně ve Vancouveru. Vítám ve vysílání Honzu Lucinu, cestovatele, který je v tuhle chvíli ve Vietnamu. Ahoj Honzo. Čau Stando. Ty jsi teďka ve Vietnamu jako turista, kdy jsi tam přiletěl? Jak dlouho jsi ve Vietnamu? 3.3. To znamená teďka nějakých 20 dní jsi tam. No. A to plánuješ tam být ještě jak dlouho? Komu se chci dostat, abych to zkrátil, tak je prostě, jak ta situace ovlivnila tvoje jako cestovatelský plány a tvoje cestování po Vietnamu? Tak, v podstatě já se mám vrátit 4.4. Takže co mě čeká? Když se vrátím zpátky do Čech, tak mě čeká 2 týdny karanténa. A potom stejně náš office je zavřený, takže musím pracovat z domova dál. Takže vlastně vyhlídky mám takový, že když se vrátím domů, tak budu zavřený doma. A nebo můžu zůstat tady a v podstatě dělat úplně to samý, že jo? Můžu pracovat odsaď. Tak teďka se snažím prodloužit si víza a odložit si letenku. A zůstat ve Vietnamu. Ještě měsíc. Co ty děláš vlastně v Kanadě? Jako co děláš v Kanadě? Jak to, že lítáš po světě a nejseš doma? Jo, takže já teda vlastně teď, no já už jsem tady teda zhruba 5 let a samozřejmě jsem tady přišla na taky ty klasický jako work and holiday víza, jako všichni na rok. A pak vlastně se mi tady líbilo, tak jsem se tady snažila zůstat a prošla jsem si všema možnýma prácema, klasika, prostě začátek někde v restauracích, úklidem a tak dále. Dámy a pánové, naším dalším hostem tak je Veronika Benešová, která je v tuhle chvíli v Tel Avivu v Izraeli. Veroniko, zdravím tě, vítám tě tady na streamu. Mě by zajímalo, co tam děláš? Tak já v první řadě studuju v Praze hebraistiku, takže ten Izrael je vlastně moje stěžejní téma mýho studia. A já jsem tady studovala 5,5 roku na Erasmu, rok potom skrze mezivládní dohodu a během toho jsem tady potkala svého přítele a teď vlastně čekáme, kdy bych měla dostat partnerský vízum, na základě kterého bych tady pak už s ním mohla zůstat a pracovat. Naším dalším hostem tak je Jiří Polcár, který je v tuhle chvíli v Norsku. Ahoj Jirko. Kdyby ty si chtěl teď vodit do republiky, tak nemůžeš. Nenarušilo ti to nějakým způsobem plány? Hele, já jsem v Norsku, do Norska přiletěl 29. února a v rámci Erasmu, já jsem na Vošce, vyšší odborná škola, v rámci Erasmu jsem sem vycestoval na 20 týdnů, takže to je oficiálně to je do půlky zhruba července. Mm-hmm. Takže moje plány mi to úplně tolik nenarušilo. Kromě toho, že nejspíš budu muset rušit, doufám, že ne všechny, ale nějaký návštěvy. Co se týče třeba rodiny, známých, kamarádů, tak to budu muset rušit. Ty jsi neplánovala třeba to, že by se podívala do České republiky? Nebo jestli mě zajímá, jestli ti vadí to, že vlastně nemůžeš teďka z Kanady vycestovat? Jako nevadí mi to v tom smyslu, že jsem tady zajištěna a nemám problém tady přežít, ale samozřejmě mi to nějaký z plány přerušilo, sama jsem měla naplánovanou dovolenou vlastně za 2 týdny na Floridu, na Miami, takže to bohužel padá. No. Už jsi měla koupený letenky? No, měla jsem koupený letenky, všechno jsem měla zabukovaný, jako bookingy to všechno v pohodě, to se porušilo, to nám peníze vrátili, jakože Airbnb a tak, ale letenku zatím čekám, to bez šance, to vidíme, no, jak nám to budou nahrazovat, protože my jsme měli letět vlastně s Air Transat, což je nízkonákladovka a oni zrušili plošně všechny lety do konce dubna, a, takže to je strašně moc lidí, takže tam vůbec nevím, kdy se jako dostaneme k těm letenkám. No a potom vlastně, já teda konkrétně jsem se zatím jako v nejbližší době do Čech zpátky nechystala, ale měli mi v květnu přijet rodiče a to teda pochybuji, že přijedou, no. A když se budeš chtít vrátit do republiky, tak vzhledem k tomu, že jsou uzavřené hranice, tak to asi budeš muset nějak přímo řešit s ambasádou, ne? Nebo jako přímo s nějakým zastoupením? Já myslím, že vrátit se můžeš vždycky, ne? To já nevím, to bys měl vědět ty.
Hele, za měsíc asi ta situace, nebo vlastně za měsíc a 10 dní, kdybych se teda vrátil o měsíc později, tak by ta situace mohla být i trošku menší jako už restrikce. Jo. Na to takže doufám v to. Počítám i s variantou, že bych tady mohl zůstat od 2 měsíce díl. To znamená celkem 3 měsíce ve Vietnamu. To je jako ta krajní mez, po který už by mi to, kdyby to překročilo ty 3 měsíce, tak už by mi to bylo nepříjemné tady asi být. To by bylo potom radši v Čechách. Nepřemýšlel jsi nad tím, že by si odletěl do republiky? Asi už je pozdě, protože poslední let je teďka 31.3. Vlastně Emirates už zrušili lety, už lítá jenom Katar. A dneska už je ta letenka drahá a kdybych přiletěl do Česka, tak jako já tam mám peníze na měsíc, 2 maximální života, což je prostě málo, jo. Tam to bude jako horší. No, tak 3 měsíce určitě si myslím, takže těžko, ale těžko říct. Ale v Austrálii jsi říkal, že jsi bez práce, takže jako být bez práce u nás. Jako mám nějaký úspory, tady z toho, když bych si dal bokem jako peníze na letenku, tak zvládnu třeba 3 měsíce vyžít, no. Ale já teď jako intenzivně prostě hledám práci a při nejhorším vody jdu někam tady po New South Wales na farmu, kde třeba snad najdu aspoň něco, kde mi dají jídlo a ubytování a nějak to tady prostě přežiju, víš co. No rozumím. No a nebojíš se toho, že pokud a doufejme, že ne, ale pokud se to rozjede v té Austrálii, tak tu práci neseženeš prostě a zůstaneš tam uvězněný úplně sám v dodávce jako bez peněz? No, bojím se toho, no, ale tak víš co, při nejhorším prostě třeba prodám dodávku a mám zase na 2 měsíce, budu spát někde pod stromem asi, nebo nevím, jak mi to. A kdyby jsi směla vybrat, bez ohledu na všechno ostatní, jenom skrz koronavirus, tak by si byla radši v České republice nebo v Kanadě, vzhledem k tomu, jak se to řeší? Jo, to je hrozně těžká otázka. Já vím, no. Jako asi bych možná byla radši v Čechách, protože samozřejmě tam mám jako tu rodinu a možná bych teda radši byla jako v karanténě jako s rodičema a tak dále, abych věděla, že jsou v pohodě. Ale jako jestli mám třeba jako strach, že tady jako teda zatím to lidi berou na lehkou váhu, jako strach nemám, nevím. Zatím prostě asi jsem ten optimista, protože říkám, jako, že mě se to vyhne, samozřejmě se mi to nemusí vyhnout, ale jako strach nemám. Asi teda i tím, že tady jsou všichni, co to jako berou, tak jako, že easy going, ale vím, jak samozřejmě, jaký ty následky můžou nastat a že samozřejmě můžeme dopadnout jako Itálie a tak dále, ale jako zatím teda strach nemám. No. Já jsem slyšela, že teď v Čechách ten pan Primula říkal, že se dokonce může stát, že ty hranice zůstanou zavřený i roky. No to mi ani neříkej, to mám husí kůži vždycky, když to no, slyším. No já z tohohle mám ještě větší husí kůži, protože bych ráda viděla rodinu a ráda bych se pak taky vrátila do Čech. Ale tady s tímhletím tady nikdo takhle nepočítá, že by to mělo být roky. Mm-hmm. Jestli třeba není lepší varianta se vůbec nevracet? Jako, že by si prostě teďka jel do Thajska a pak by si jel zase na Zéland nebo někam, víš jak, že by si zůstal mimo úplně republiku. Nad tím si nepřemýšlel? To bych já přemýšlel třeba. Přemýšlel. Za prvý ostatní země mě nevezmou, musel bych zůstat ve Vietnamu. A za druhý asi se budu těšit hodně teďka na přátelé jako zpátky do Prahy. Že jak jsem na tom Zelandu, tak jsem vždycky tak jako hodně odříz. Vždycky přátelé. A teďka se mi tady ten nápad jako odříznout ty přátelé takhle moc příčí. Nejseš sám trošku ve Vietnamu teďka? Když jsem tam takhle na férovku? Já jsem si chtěl dát měsíc sám, ale to je takový, že cestuješ sám, ale nejsi sám. Třeba poslední 2 dny jsem cestoval s 2 Kanaděnama, který jsme se potkali tak, že prostě mám motorku, oni měli 2 stejný jako já, tak jsme u sebe zastavili, hej, máš stejnou motorku, super, dáme nějaký offroad, tak jo, dali jsme spolu offroad. A teďka zase jsem tady na hostelu, jsou tady nějaký 3 lidi, známe 2 hodiny, dali jsme si spolu pivka. V podstatě cestuju sám a nikdy nejsem sám. Neleze ti trošičku na mozek, jako to, že seš tam sám? Jako kde sám? V dodávce nebo v Austrálii? Oboj dvojí. Já tady mám kamarády v Austrálii. Kamoš právě taky žije tady ve Vanu, díky němu jsem sem jakoby měl možnost přiletět. Takže tohle, mám kamarády z práce,
No a ve vanu jsem sám, no, tak samozřejmě, no, ale člověk by se měl naučit být i sám se sebou, že jo, nějakou dobu, nebejte jenom závislý na ostatních nebo na partnerovi a já jsem, mě to prostě kompenzuje zase ta změna, ten dobrodružný život teďka, takže já jsem jako za to rád a já vím, že do toho Česka se můžu vrátit kdykoliv, což teď asi teda nebude platit na následující měsíce, ale jako obecně za to, víš co, do toho pohodlí domova se prostě může vrátit kdykoliv. Dneska je to jednoduchý, sedneš na letadlo a letíš. No, tak aby to tak zůstalo. No, teď to tak teda nebude, no, ale tak doufejme, že co nejdřív to zase bude možný, no. Já osobně karanténu, teď už spíš teda izolaci, už mám. A přišli jsme do kontaktu s jedním pracovníkem a ten byl nedávno bohužel pozitivně testovaný. Tady jako fakt do nemocnice nechceš, no, tady prostě platíš takový rance, pokud nemáš pojištění nebo ti to pojišťovna zavrhne, tak skončil. A řeší se u vás Amerika, jo, vyloženě? Kdo neměl roušky, absolutně, jako to vůbec tady zatím o rouškách se nemluví. Prostě každý si myslí, že se ho to netýká, že tady se to prostě nestane, že tady je to všechno pod kontrolou.